Za námi svítí vánoční stromeček, ale jak to bude Honza Voldřich vysílat a budete se na to dívat, tak ten stromeček už tady nebude, ale to není vůbec podstatné. My jsme ještě využili přítomnosti Kačky Hanušové, aby nám vysvětlila, kdo se o problematiku sportu a cyklistiky zajímá, tak ví, že Kačenka získala významnou světovou funkci v jednom mezinárodním velkém významném grémiu. Ona, jak mi tady říkala, zatím o tom moc neví, ona ví, že tam byla zvolena ve Švýcarsku, tam byla přítomna. Nicméně, Kačenko, to, co si říkala do médií, nicméně to, co si možná někdo nepřečetl. Takže co to je za funkci? Tak já jsem vlastně jakoby prezidentkou a sportovců a cyklistů a budu vlastně reprezentovat všechny tyhle cyklistické disciplíny, které jsou pod UCI, takže ty závody, které závodí pod UCI a budu reprezentovat vlastně všechny ty sportovce a jejich disciplíny na UCI meetingách. Tak ještě vysvětli, prosím tě, asi to z toho vyplývá, sportovci zase vědí, co to je UCI. Takže UCI je vlastně Mezinárodní cyklistická federace, kde třeba český cyklistický svaz patří vlastně do této mezinárodní federace, která má zhruba 190 federací, takže 190 států po celém světě má svoji cyklistickou federaci a všichni zapadají pod UCI. A Kačenka bude téhleté komisi velet. Já se zeptám, teďka je to frekventovaná otázka, zejména tedy s ruskými sportovci. I tahle ta věc tam bude napřed času, pakliže dojde k nějakému problému v rámci cyklistiky? V rámci dopingu? Tak ten antidoping je neustálý, vlastně to se neustále řeší, neustále debatuje, ale vlastně co se týče cyklistiky, tam je nezávislá agentura, která vlastně není připojená na to UCI, takže my můžeme jenom dělat vlastně doporučovat a vlastně o tom jako debatovat, jak oproti tomu bojovat, ale ten boj začíná mnohem vlastně dřív, začíná doma v rodinách, začíná u trenérů, u malých dětí, aby prostě zrovna tak jako mě bylo řečeno za mlada, prostě nepodváděj, nekraď a neber ostatním prostě naděje a já si myslím, že ty děti, když vyrůstají s takovýma základníma vlastně morálníma jakoby myšlenkama, tak pak snad i v tom světě toho tý cyklistiky a toho sportu těch případů bude míň a míň, ale bohužel lidi vždycky budou podvádět a my to prostě jako, my s tím můžeme jenom bojovat, ale jako určitě to nevyřešíme, ale v podstatě, jak říkám, no, tak ten doping to je vždycky, pořád se o tom bude mluvit, protože ty sportovci hledají jak, co, jak, kde podvádět a je to hrozná škoda, no. Dál se k tomu nebudu vyjadřovat, protože lépe, už bych to asi pokazil, to tvoje vyjádření bylo moc pěkné. Nicméně, my ti popřeme, jak už jsem zmiňoval, 26. to je asi za 4 dny, ty už budeš v Belgii, my tohle budeme vysílat později, už budeme znát tvůj výsledek. Ještě mi samozřejmě udám se tohle ten nezdůraznil, ale ty takováhle persona, všichni ví, že ti bylo 10. prosince 40 let, takže mi ti blahopřejeme, ať tě to závodění ještě nějakou dobu jde, no a to funkcionáření taky a mě se hezké zase někdy v Prachaticích, nashledanou. Děkuju.